Krásné dobré ráno, nebo možná spíše už krásný dobrý den. Zdravím tímto všechny příznivce zápasu o titul mistra světa mezi stávajícím mistrem světa Číňanem Dingem a historicky nejmladším vyzývatelem Indem Gukešem. A právě Gukeš, myslím si, dnešní volný den, který následuje vždycky po třech partích, stráví ve, řekněme, větší pohodě než Ding, možná, protože se mu ve včerejší třetí partii podařilo srovnat stav zápasu, pro něj nepříznivý, tedy na 1,5-1,5, podařilo se mu využít teoretickou výhodu bílých figur a porazit Dinga. Ta partie byla velmi zajímavá, především co se týče volby zahájení ze strany Gukeše. A právě tou volbou zahájení, respektive varianty, myslím si, překvapil Dinga. Trochu podobně jako Ding překvapil Gukeše hned na úvod zápasu v té první partii tím, že zvolil francouzskou. A Ding se poté rozhodl pro, řekněme, objektivně určitě ne špatné pokračování, klidně bych řekl principiální pokračování, ale zároveň pro hráče velmi náročné. No, jak si říká, šel do toho, ale ve výsledku se to nevyplatilo a partii prohrál. No a my se samozřejmě na tu partii podíváme detailněji. Dalo se asi očekávat, že po prvním dějství, ve kterém Gukeš bílými prohrál ve francouzské, tak udělá změnu a ta změna skutečně přišla. A vlastně hned v prvním tahu, když místo tahu E4, tedy místo tahu královským pěšcem, zahájil partii dámským pěšcem, tedy D4. Ding reagoval tahem jezdec F6, čili teoreticky máme možná náběh do nějakých indických vod, ale ve výsledku se to nestalo, protože po jezdec F3, D5, C4, E6 vznikla klasická pozice dámského gambitu, takovým, řekněme, mírným přehozením tahu, ale to je samozřejmě zcela typické, že černý v tom prvním tahu může zahrát D5, může zahrát jezdec F6, teoreticky E6 a může to vždycky přejít právě do téhleté pozice. No a Gukeš v tuhle chvíli, už tady se chvilku zastavím, udělal tah, který, myslím si, je právě trošku zaměřený proti nějaké, řekněme, nečekané přípravě Dinga nebo nějakému právě překvapení, aby právě třeba Ding nezvolil nějaké varianty přijatého dámského gambitu s braním na C4 a proto tady Gukeš rovnou bere na D5. Čímž vlastně i hned vytváří na šachovnici takzvanou karlovarskou pěšcovou strukturu. Samozřejmě ne ještě úplně, protože ta vzniká teoreticky až poté, co vlastně hráči zahrají tahy E3, C6, což, jak nakonec uvidíme, tuhle chvíli, nebo lépe řečeno v téhle partii, úplně tak nevznikne na šachovnici, ale řekněme, že to tak teoreticky můžeme nazvat. Po jezdec C3 přišlo C6 a kdyby nyní bílý zahrál střelec G5, s dalším právě E3 a tak dále, tak jsme opravdu v těch úplně klasických vodách dámského gambitu, tak jak se to hrávalo už vlastně v 19. století a právě už staří mistři, jak se říká, mají spoustu pěkných vzorových partií na toto téma. Ale ne, Gukeš tady zvolil trošku modernější přístup a zahrál rovnou dáma C2. To je tak, který určitě není překvapivý v té pozici, konec konců ta dáma obecně na C2 patří, protože v mnoha variantách bílý hrává právě dáma C2 po E3, potom vyvíjí střelce na D3, zaměřuje se teoreticky na bod H7, jakmile černý potom udělá malou rošádu. Takže to pole je určitě typické. A konkrétně je ten tak zaměřený také proti tomu, aby třeba černý nevyvíjel střelce na F5. No a právě Ding to tady zahrál teď, řekněme konkrétně, jako konkrétní reakci na ten tak dáma C2 a udělal G6. Už v tuto chvíli se dostáváme určitě ne mimo teoretické vody, ale přece jenom do takového rybníčku, který není už jako úplně tolik probáraný, jako třeba ty klasické varianty dámského gambitu. A
také reakce Gugeše na ten tah Geshe je taková velmi konkrétní. A konec konců, přesně tohle vlastně byla Gugešova příprava. On zahrál H3. Což může vypadat, že je tah, kterým v první řadě bílí brání černým figurám jít na G4, třeba právě tomu střelci bylo pohodlnému do budoucna, že si dělá okénko. Ale ten tak H3 má ještě jiný smysl, který konec konců za chviličku vidíme. Černý skutečně hrál střelec F5, což vypadá velmi dobře. Černý získává tempo, vyvíjí figuru, ale na druhou stranu obecně v těch variantách dámského gambitu, pokud ten černý rychle vyvine toho bělopolného střelce, tak to mnohdy znamená trošku oslabení toho bodu B7. Bílý proto hraje okamžitě dáma B3, napadá pěšce na B7 a černý to musí nějak řešit. Zahrál dáma B6, což je zase takové velmi typické a v různých variantách nejen dámského gambitu právě dochází k tomu, že ty dámy se vlastně takto proti sobě postaví na ta polička B3, B6 a relativně dlouho tak to vlastně čekají a mnohdy dojde k tomu, že třeba 10-15 tahů na sebe lidově řečeno koukají a ani jedna nechce tu druhou měnit. No a tady teď právě přišlo G4. A teď vidíme vlastně hlavní smysl toho tahu H3 bílého a to je právě to, že teď chce zahrát G4. V tuhle chvíli černý samozřejmě ty dámy měnit nemusí, ale přišlo, dáma bere B3. A bere B3. Tady by si leckdo mohl říct, že vlastně ta výměna vypadá dobře pro černého z hlediska té pěšcové struktury, protože v tuto chvíli tady bílému vlastně vznikl dvojpěšec. Obecně dvojpěšec to je taková věc, většinou člověk má trošku strach z toho mít dvojpěšce, obzvláště pokud je to jako v tomto případě izolovaný dvojpěšec, který nemá žádné sousední pěšáky. Ale ten dvojpěšec není rozhodně slabý a samozřejmě plusem bílého je, že získal vlastně ten polootevřený A sloupec, ale se mu hned rozehrála ta dámská věž, kterou teoreticky nemusí s ní nic dalšího dělat. No a tady se stavíme trošku déle, protože právě tohle to je ve své podstatě, troufnu si říct, klíčová pozice pro třetí partii zápasu. A ani ne z toho důvodu, že by teď černý udělal chybu, to ne, ale tady právě byl Dink na zásadní křižovatce v té partii. A přesně jak jsem říkal na úvod, tady vlastně se rozhodl nakonec po delším přemýšlení pro principiální pokračování. Ono to trošičku souvisí s tím, že v předchozím tahu vyměnil ty dámy. Ale ukáže se to opravdu až příliš možná riskantní. Dalším problémem celkově té partie z pohledu Dinga byla právě jeho časová spotřeba. Zatímco Gukesh byl výborně připraven a ještě dalších několik tahů odehrál velmi rychle, tak Ding začal opravdu tady přemýšlet, hodně přemýšlet. Jak potom řekl na tiskové konferenci po partii, tak snažil se prostě najít správné pokračování, které by udrželo nějakou dynamickou rovnováhu v té pozici, ale prostě se mu to moc nedařilo. Chtěl, prostě dával tomu ten čas, ale ten čas mu pak samozřejmě chyběl. Dostal se později do silné časové tísně, ale je fakt, že to už bylo v situaci, která byla hodně těžká a pravděpodobně už prohrana. Každopádně ta křižovatka je, že černý v tuto chvíli zahrál střelec C2. Napadá toho pěšce na B3 a celkově tím střelcem prostě zůstává, řekněme, aktivní. To, co se ale mělo spíše stát, a myslím si, že i z toho, řekněme, psychologického hlediska, tak, že měl černý prostě úplně jednoduše zahrát střelec E6. Je to samozřejmě o hodně pasivnější. Je jasné, že v tuhle chvíli ten střelec prostě jenom stojí na tom E6, nemá žádnou aktivitu, ale po nějakém střelec G2, třeba kuň A6, možná má jít spíš na D7, těžko říci, ale v tuhle chvíli prostě je na šachovnici pořád normální pozice, kde myslím si za bílého bude docela těžké se nějak dále prosadit. Myslím si, že by bylo hodně zajímavé sledovat vlastně tady ten další průběh partie, protože Gukeš určitě i toto měl nějakým způsobem připravené. A je to každopádně úplně jiná pozice, než co bude v partii a hrála by se vlastně způsobem jiná partie.
Ale toto je samozřejmě zásadní křižovatka, protože tady si myslím, že černému ta pozice se bude hrát, neříkám, že dobře, ale určitě jednodušeji, než tomu bude v partii, kde Ding zvolil střelec C2 a Gukeš střelec F4. A celý ten další průběh partie je vlastně o tom, že černý sice, jak jsem řekl, má tady pěkného aktivního střelce a napadá toho pěšáka na B3, ale on ho vlastně nikdy pořádně nemůže dobrat. A tím zásadním problémem a vlastně myšlenkou toho postupu H3 G4 z pohledu bílého je, že ten střelec sice je aktivní, ale na druhou stranu je úplně sám v táboře bílých figur, v táboře bílé armády a samozřejmě bílý ho chce nějakým způsobem chytat. A přesně vlastně o tom to je a i proto si myslím, že Ding prostě usilovně přemýšlel, snažil se vymyslet, jak toho střelce zachránit, jak to správně zahrát, aby řekněme, dokázal, že ten střelec vlastně stojí dobře a že ten tak střelec C2 byl dobrý. A on skutečně objektivně možná nebyl špatně, ale je to opravdu hodně těžké. Tak, tady se můžeme podívat, co by se třeba stalo hned, kdyby teda černý sebral střelec bude B3. No, což prostě dobré není, protože bílý samozřejmě hraje jezdec D2. Toho střelce hned napadá. A vůbec nejde střelec C2, protože to samozřejmě věž C1 a ten střelec je vlastně rovnou chycený. Jo, protože když by šel třeba ještě střelec E4, F3, a to je prostě hned figura pryč. To se nedá hrát. Takže tady by musel jít černý střelec C4, ale když to tady bílý jednoduše vymění a zahraje E3, tak získal dvojici střelců, silnou dvojici střelců, silné pěšcové centrum a hlavně dobere ještě i toho pěšce na C4. S jasnou výhodou, protože mu tady ještě pomáhá taková docela pěkná taktika a to, že vůbec nejde B5, protože přichází jezdec B5. A černý najednou trpí na nedostatek vývinu na zcela nevyhnuté dámské křídlo, protože po braní na B5 by bílý takto jednoduše napadl a sebral tu věž na A8. Tady ta varianta, myslím si, hrozně hezky ukazuje, že opravdu ta černá pozice má vlastně mnohem více problémů, než se může zdát. A souvisí to právě i s tím, když černý ztratí toho bělopolného střelce, tak bílý nejenže získá silnou dvojici střelců, ale právě ta bílá pole se stanou extrémně slabá v celé té černé pozici. Takže tuhletu chvíli opravdu toho pěšáka vůbec brát nejde. A Ding proto zkusil H5. To je vlastně logické. A tuto chvíli pořád jsme ještě v trošku probádaných vodách, pořád vlastně se toto hrálo, když už opravdu jenom minimálně. A Gukeš opět celkem bleskově zahrál věž G1. Je zcela jasné, že Int byl v tuto chvíli pořád ještě ve své domácí, jak se říká, laboratoři, nebo kuchyni, chcete-li. A pořád to vlastně pro něj nebyla neznámá pozice. A věž G1 samozřejmě dává smysl, protože v tuhle chvíli bílý zatím chce toho pěšáka nechat na G4 právě proto, aby vlastně bránil tomu střelci vrátit se přes F5. Tak. Ding zahrál jezdec D7, celkem řekněme logický vývin jezdce. Tady se můžeme podívat, co by se stalo třeba po jezdec E4, což nevypadá špatně. Jo, že by si právě černý, řekněme, udělal políčko E4 pro toho střelce výměnou těch jezdců, ale taky to není ono, protože bílý to jednoduše vymění a po střelec bere E4, on dál prostě jde po tom střelci. A opravdu tady fakt jasným plánem bílého je prostě sebrat, zlikvidovat černému toho bělopolného střelce, získat tím ta bílá pole dvojici střelců a černý tomu fakt jako dost dobře nemá jak bránit. Jo. Navíc i tady může pořád hrozit nějaké F3 a vyloženě chytání toho střelce. No, třeba po střelec C2, když by černý přece jenom šel dobrat, takhle toho pešáka na B3, tak tady přichází velmi hezké pokračování. Musím říct, že tato varianta se mi obzvláště líbí. A tady by vlastně černý nejenže trpěl právě na toho střelce, vemte si, že vlastně z hlediska pravidla zahájení, kolik už ten střelec musel udělat tahu. A tady by se to krásně projevilo, protože v tuhle chvíli
může bílý zahrát velmi pěkný věž G3, další vlastně tempo. No, po střelec A4 klidně ještě věž A1. Ale hlavně problémem je to, že po střelec B5 ten černý prohrává vlastně z úplně jiného důvodu, protože přichází věž E3. A najednou je krásně vidět, že vlastně bílému skoro všechno hraje, krom toho střelce na F1. A černý má neřešitelné problémy, protože opravdu ten vývin mu strašně chybí. A když je černý králem, tak minimálně ztrácí na F7, když nic jiného. Pochopitelně vůbec nemůže přestavit střelce, protože střelec D6 a hnedka ztrácí figuru. No. Takže i toto je vlastně nádherná varianta. A myslím si, že toto všechno Kukeš klidně mohl mít právě v té, jak jsem říkal, domácí kuchyni. A že vlastně celkově tady ten postup s tím G4, věž G1 hlavně, že opravdu i ten manévr třeba věž G3, věž E3 pro něj nemusel být vůbec neznámý. A že to skutečně mohlo mít i takto třeba připravené. Takže myslím si, že toto všechno krásně ilustruje opravdu složitost té černé pozice a toho, že Ding opravdu asi neudělal úplně správné rozhodnutí tím, že šel principiálně tím střelcem na C2. Pojďme z D7, přišlo je zde z D2. Teď už bílý pokryl na tom B3 toho pěšáka a hlavně dál vlastně nějak, řekněme, stírá možnosti toho střelce na C2. Ding vymyslel věž G8. Což je tah, který zase vypadá trošku tajemně. Jak by řekl Němcovič, tajemný tak věží. Ale myšlenka je relativně jasná. Černý chce udělat G5. A právě pomocí tahu G5, no, že jo, toho střelce právě v úzovkách oživit, nebo spíše získat pro něj možnost vrátit do zpátky na tu svou polovinu šachovnice do toho svého vlastního tábora. To samozřejmě ale Gukeš nepřipustí a přišlo G5. Pojď zde z H5, střelec H2. Aby ten střelec pochopitelně zůstal krásně aktivní na té diagonále H2 B8. V tuto chvíli se to může zdát jako trošičku výhra pro toho černého, že vlastně získal zpátky to pole F5. Což je pravda, ale na druhou stranu teď ty nize z H5 nestojí moc dobře. Věžka na G8 samozřejmě také ne. Bílý získal trošku prostor na tom královském křídle. A kdyby například šel střelec F5 černý rovnou, no tak bílý buď může zahrát F3, podobně jako vlastně v partii, s tím, že chce E4. Myslím si, že to by přišlo spíše. A nebo případně může E4 rovnou. A ukazuje se, že vlastně i tady, po nějakém D bere E4, kuň bere E4, pokud by to třeba vyměnil a zahrál k něj velkou rošádu, tak vlastně i tady ta pozice je docela nepříjemná pro toho černého, protože bílý má silnou dvojici střelců, ta pozice je otevřená, obzvláště pokud třeba bílý dostane k tahu D5, ten bílý jezdec tady prostě může mít zajímavé možnosti, no, minimálně do budoucna, kam třeba skákat dopředu. Pokud by šel černý koněm na B6, tak i pole C5 je dost zajímavé. Jednoduše řečeno, tohle to je pořád velmi zajímavá, živá, dynamická pozice, která nemusí být úplně příjemná pro černého. Na druhou stranu, i tohle to je asi lepší než to, co bude party. Každopádně Ding udělal logický tah věž A8, protože ta věžka na G8, jak se říká, zkusila to. Zkusil černý udělat ten tah G5. Nepovedlo se, bílý tomu zabránil, tak se věžka vrací na H8, protože v tuto chvíli by samozřejmě na G8 už neměla žádnou rozumnou činnost k dispozici. A bílý šel právě to F3. Protože on chce zahrát E4, ale chce mít možnost zároveň dobrat tam pěšákem, aby právě vybudoval to silné pěšcové centrum. A černý se rozhodl pro jezdec G7. Zase, kdyby šel to střelec F5, to, co jsme si ukazovali před chvílí, tak je jasné, že tam prostě bílý zahraje to E4. A vtipné je, že ten střelec vlastně nadále může mít docela problémy, no, i když se vrátí v tuto chvíli. Hlavně by ale bílý získal to silné centrum pěšcové. No, takže černý se proto rozhodl jinak, udělal jezdec G7.
A je fakt, že objektivně vlastně pořád Ding hraje tu partii dobře. Jo. Jenom, jak jsem řekl, je to vlastně strašně náročné. Bílý samozřejmě ustoupil tím střelcem napadeným. A v tuto chvíli právě Dingovi už nezbývalo úplně mnoho času. Ne, že by měl pár minut, to ne, ale přece jenom do toho 40. tahu je v tuto chvíli ještě hodně tahů. A Ding rozhodně neměl třeba hodinu. Jo, opravdu strávil nad těmi předchozími svými tahy dost času. A myslím si, že tady vlastně ta další taková asi klíčová pozice celé té partie, kde se Ding rozhodl pro tah věž H5. Napadnout toho pešáka na G5, což dává smysl, ale na druhou stranu je pro mě i trošku vlastně zvláštní, proč to udělal právě věží. Protože mnohem lépe vypadá střelec E7. Úplně jednoduše. Věžka na H8 stojí prostě dobře. Ta hra je na volném sloupci aktivní, naopak střelec na F8, ten je prostě nevyvinutý. Nedělá nic. Takže tahem střelec E7 já toho střelce prostě vyvíjím, zapojuju do hry a stejně tak napadám toho pěšce na G5. No, přitom mi to je mnohem logičtější. Těžko říct, to přesně se tady nelíbilo. Dingovi a proč si vybral ten tak věž H5. A kdyby bílý šel třeba věž C1, no tak prostě černý se vrátí na to E6 a hraje se. No, bílý stojí dobře, určitě, a na druhou stranu černá pozice zůstává pevná. Kryje D5, napadá případně ty toho pěšáka na G5, no, nic se neděje. Pokud by bílý rovnou zahrál E4, aby vybudoval právě to silné centrum pěšcové, tak tady právě nastává ten zásadní rozdíl mezi tím, co se stane v partii a touto variantu, že teď vlastně po střelec bere G5, má černý doplňkovou možnost, pardon, tak, a to je dobra toho jezdce na D2, což samozřejmě věžka z G5 nedokáže. No a to se může ukázat jako šikovné třeba ve variantě bere D5, kuň F5 a právě když by třeba šel bílý věž C1, buď teď nebo třeba o malinko později, tak prostě jde o to, že černý má ještě vlastně tuhletu výmluvu, že může sebrat na D2 a sebrat toho pěšáka na B3 a toho střelce prostě nestrácí. Tohle to je opravdu hodně jako důležitý rozdíl, no, právě ta možnost brát toho jezdce na D2, čímž třeba právě získat možnost střelat bere B3. A to se mělo stát. Minimálně i počítač doporučuje na tomto místě střelec E7. A právě mezi tady střelec E7 věž H5 už je poměrně velký rozdíl z hlediska toho počítačového hodnocení, které já samozřejmě používám, než bych ty partie analyzoval bez šachového motoru, ale samozřejmě snažím se v první řadě vnímat to lidsky. A proto právě říkám, že skutečně za mě v tuhle chvíli mnohem přirozenější, ličtější tah je to střelec E7. No, abych prostě měl více figurek ve hře. No. Proto právě úplně nerozumím tomu tahu věž H5 v porovnání s tím střelec E7, ale stalo se. No a problém je, že právě po E4 a výměně na E4 v tuto chvíli už černý dost dobře nemá možnost, jak zachránit toho svého střelce. No, vidíte, že ten střelec prostě je tady chycený, je uzavřený právě těmi pěšci na B3 a na E4, nemá kam utéct a černý teď má, řekněme, více možností, jak to zahrát, jaký další postup zvolit. Každopádně ve všech těch variantách dojde k tomu, že toho střelce prostě ztratí za nějaké dva pěšáky většinou, ale je to prostě figura. A i když pořád objektivně to nemusí být úplně špatně, ta pozice, tak figura je figura, co si budeme povídat. No. Takže pokud by právě černý sebral na G5, tak prostě věž C1 a je to. Jak se říká, střelec prostě nemá kam jít, nemá kam ustupovat. No. A přišla partie jezdec E6, stejně samozřejmě věž C1, kuň bere D4 a střelec F2.
Střelec G7. Teď ještě, kdyby bílý sebral na D4, tak postřelec bere D4, zatím nestíhá brát na C2, protože visí věž, takže to asi úplně nechce. Každopádně ale bílý má k dispozici tak jezdec E2. A tohle to je další taková, v tuto chvíli asi ne úplně klíčová pozice té třetí partie zápasu, ale taková možná skoro nejzajímavější. Přiznám se, že mě ta pozice přišla strašně vtipná, když jsem tu partii sledoval online, protože když se teď podíváte na ty bílé figurky, tak to je vlastně neuvěřitelný závin. A vemte si, že prostě bílý má 6 figur a všechny má v maximální blízkosti toho svého krále. Jo, akorát vlastně věž na D1. Není, ta je na C1. Dokonce čistě teoreticky, kdyby, to je samozřejmě teorie, ale co mě hned první napadlo v té pozici, že když by bílý neměl koně na D2, respektive nekryl políčko F3, tak koň F3 je prostě mat. Bílý král by dostal dušený mat. To je svým způsobem fascinující, ale zároveň tomu bílému to prostě funguje. Jo? Ty bílé figurky, i když prostě stojí na těch prvních dvou řadách, vypadá to, že stojí hrozně pasivně, tak zároveň prostě určitou tu souhru mají a konkrétně jde o to, že černý prostě ztrácí toho střelce. Nemá jak zachránit. Strašně zvláštní pozice, ale prostě funguje to. Jo. Někdy jsou šachy opravdu trošku zvláštní, trošku kruté a někdy se ta pravidla šachová prostě trošku stírají, nebo jak to říct. A myslím si, že tohle zrovna třeba je jedna z takových situací, kde to na první pohled se může zdát, že prostě černý má mnohem lépe postavené figury, aktivnější, jo, kdyby třeba zahrál velkou rošádu, tak už vlastně mu všechno hraje, ale přesto prostě stojí jasně hůř, protože nezachrání figuru. Ano, velmi zajímavé. Přišlo teda kuň bere B3 a po kuň bere D2 pravdou je, a to jsem vlastně zatím stále ještě neřekl, že Int hrál tu partii výborně. A podobně jako jsme vychválili Dinga v té první partii, tak v tuto chvíli je samozřejmě potřeba vychválit Gukeše, který pravdu tady udělal sama správná rozhodnutí. I třeba tady. No, zase, o dost přirozeněji vypadá věž bere D2, si to prostě věží, ale mnohem silnější je král bere D2. Je to z toho konkrétního důvodu, že po věži bere D2 kuň E5 už by opravdu měl bílý trochu problém tady s takovou, klidně bych to nazval mega vidličkou na F3, protože je docela obtížné ji pokrýt. Jo. Třeba postřelec G2 by zase pro změnu vysel pěšec na G5. Jo. No a pokud je 4, tam zase C5. Když by šel bílý věž G3, tak totiž přichází zase věž bere G5. A taková prostě malá taktika. A fakt je, že tady vlastně by černý získal už třetího pěšce za tu figuru. A hrál by pak třeba jezdec E6, no, možná i věž D8. A tohle to už je koncovka, která se bude bílému vyhrávat velmi těžko. A protože tři pěšce za figuru už je materiálně, řekněme, dost. Ale hlavně problémem bílé pozice je, že už by tady měl poslední dva pěšáky. A samozřejmě čím méně pěšců máte, když máte materiální převahu figury, tím je to horší, protože právě ty pěšce potřebujete k tomu, abyste uplatnili tu převahu figury. No, tady jenom zmíním takové jedno velmi poučné pravidlo, že pokud máte materiální výhodu, třeba právě figury, máte třeba figuru navíc, měňte figury. Pokud máte figuru méně, měňte pěšce. A snažte se soupeři prostě co nejvíc pěšáků vyměnit, protože čím méně jich bude mít, tím máte větší šanci tu partii zachránit. I přes to manko té figury. Takže tady opravdu přišlo zcela správně král bere D2. A po jezdec E5 totiž může bílý už právě to kuň D4, protože C5 prostě kryje věží. A po věž D8 jednoduše král E2. No a výsledkem celé té operace nebo toho předchozího průběhu partie je, že bílý teda má figuru navíc. Černý za to má dva pěšce, vypadá to, že stojí docela dobře, ale objektivně ta bílá pozice je prostě přivyhraná, protože má
silné dva střelce, respektive silnou dvojici střelců, silná pěšce na G5, aby ten král na E2 vlastně stojí dobře. A pokud by to zahrál černý opravdu super přesně, tak možná nějaké malé šance na záchranu partie má. Ale i tak jsou ty šance hodně malé. Tady ta převaha figury je prostě jasná v tuto chvíli. Po věž H2 přišlo prostě střelec G2. A6, B3. Navíc, jak už jsme řekli, ale ještě to jednou vlastně připomenu, zásadním problémem té partie z pohledu Dinga byl také čas. No, v tuto chvíli už bylo opravdu silné časové tísni, no, a pořád mu ještě do toho 40. tahu potřebného zbývalo relativně dost tahu, čas prostě rychle ubíhal, takže tady právě třeba po věž D7, věž C1 udělal král E7, po věž D1 prostě král E8, no, protože ten čas už fakt jako neměl a zároveň moc jako nevěděl, co dělat. Jo. No, je pravda, že ta černá pozice sice nevypadá úplně špatně, ale co dál? No, ty bílé figurky prostě všechno drží. Střelec G3, no, bílý jednoduše vyhání tu věž. No a navíc po věž H5 můžete hrát jezdec F3. No, všimněte si, že právě jak jsem říkal, bílý má figuru navíc, takže mění figury. No, nikoli v pěšce. No po kuň bere F3 zase přišlo správně král bere F3. A v tuto chvíli Ding tu partii definitivně prohrál. Tady si myslím, že pořád ještě měl drobné šance, když by to zahrál správně. A tady to vypadá, že teď prostě bílý odevzdal třetího pěšce na G5, ale ono to není pravda. Protože když by třeba černý jednoduše sebral na D1, tak pak vůbec nejde věž G5, protože přichází hrozně pěkné střelec H4 a najednou z ničeho nic má bílý matový útok. No, protože vlastně, jakmile by ta černá věž odešla, tak přichází mat na D8. No. Opravdu, i když vlastně většina té partie probíhá bez dam na šachovnici, tak té taktiky je tam skutečně dost. No, což samozřejmě i pro diváky bylo určitě atraktivní. Nicméně v tuhle chvíli měl spíš Ding sebrat na G5 rovnou. To bylo určitě lepší. On se předpokládám obával toho, že by tady bílý vyměnil, zahrál věž D1 a černý se samozřejmě nemůže vrátit králem na E8, protože zase je tam to střelec H4. Ale může král E6 a třeba po střelec H3 prostě F5. A ta pozice ještě není úplně jasná. No. Například, když by to teda bílý vyměnil, zahrál, řekněme, věž E1, tak i v tuto chvíli, pořád, když to se to trošku porovnám s tím počítačem, respektive šachovým motorem, tak šachový motor hlásí, jo, že bílý stojí na výhru. Jo, relativně jasně. Na druhou stranu, bílý už má posledního pěšáka, jo, kterého by opravdu neměl ztratit, nebo o něj nějak přijít, jo, to asi potřebuje. A pravda je, že ty černé figurky stojí dost nešikovně. A bílý vlastně tady může to skutečně zahrát i na nějaký, řekněme, figurový útok, protože ta dvojice střelců ve spojení s tou věží je dost silná. Ale tady by se možná bílý ještě mohl splést. No, a tohle to byla asi poslední taková, aspoň malá šance černého, jak ještě tu partii zkusit, řekněme, trošku zdramatizovat a třeba ještě bojovat o remízu. No. To se ale nestalo. A Ding neudělal ani jedno, nevzal ani na D1, ani na G5, zahrál střelec D4. Což je vlastně takový zvláštní tak, protože místo, aby vlastně měnil ty věže, tak vlastně brání té výměně. Bílý úplně jednoduše šel věž H1. No černý stejně sebral na G5, takže teoreticky má v tuto chvíli materiálně tři pěšce za figuru. Což je sice fajn, ale v tuhle chvíli to prostě není dost, protože bílé figury jsou jasně lepší a hlavně tady vlastně funguje taková trošku taktika bílému, protože přichází střelec H3 a najednou vlastně, co má černý dělat, jo? Kdyby šel věž D8, no tak je tam střelec H4, no, s napadením obou těch věží, jenom ta věž nemůže, protože musí krýt střelce na D4. Aha. Teoreticky třeba ještě věž bere G3, ale to už je prostě celá věž. To je prostě málo. A
po F5 přišlo střelec F4. No a tady ta pozice už je úplně špatně, no tady prostě už toho visí černému příliš mnoho, ta věžka na G5 je teď extrémně špatná. Dink ještě stihl zahrát věž H5, ale zároveň vlastně zahrát nestihl, protože zároveň stáhne věž H5, mu došel čas, takže prohrál na čas, ale zároveň i na pozici, protože v tuhleto chvíli opravdu tady už se může klidně vzdát. Problém je v tom, že po věž H5 přichází střelec bere F5, pěkná vlastně taková malá taktika, bílý získává nějaký další materiál zpátky. Samozřejmě pokud černý se bere na H1, tak je mezišach na D7 a bílé mu zůstane celá věž navíc. Tak, velmi pěkný výkon Inda Gukeše a myslím si, že z diváckého pohledu je určitě dobře, že ten stav zápasu se srovnal. Otázkou je, co můžeme očekávat v té druhé trojici partii, která začíná zítra. A v té druhé trojici bude mít dvakrát bílé figury Dink. Tudíž by se dalo očekávat, že minimálně v jedné z těch dvou partií bílými figurami bude chtít zaútočit na vítězství, protože konec konců nemůže jenom vyčkávat. To se si myslím, že by nebyla úplně dobrá strategie proti Gukešovi, ale kdo ví. Každopádně zápas jakoby začíná od nuly po úvodních třech partiích a uvidíme, co nás čeká dál. Každopádně, když ještě na závěr zhrnu tady tu třetí partii zápasu, tak, jak jsem říkal, Ind Gukeš zahrál opravdu výbornou partii, předvedl velmi precizní přípravu, no, opravdu ta příprava byla skvělá a myslím si, že právě hlavně díky tomu se mu podařilo v té partii vyhrát. A jak jsem říkal už na začátku a na závěr to ještě jednou zopakuju, myslím si, že zásadním problémem bylo to, že Dink si po tom tahu G4 vybral to principiální pokračování střelec C2, které prostě není špatné objektivně, ale psychologicky prostě dělá až příliš velký tlak na toho černého. A černý to poté musí hrát hodně přesně, musí hodně přemýšlet, jak to zahrát, aby skutečně potvrdil to, že ten tak střelec C2 nebyl špatně. A což samozřejmě potom hráči stojí příliš mnoho sil, příliš mnoho času a ukázalo se to, myslím si, jako špatné rozhodnutí. Ale, jak se říká, po bitvě je každý generál, ten to prostě zkusil, nevyšlo to. Tak, dnes tedy máme volný den, respektive hlavně hráči toho zápasu mají volný den, takže na čtvrtou partii se můžeme těšit opět zítra od 10 hodin našeho času. Ahoj.